Před rokem nás napadlo využít potenciál kulturního centra a toho objektu, který spravuje v sídlišti na Kotlanové, pro rozvoj aktivit pro seniory, pro rozvoj mezigenerační spolupráce v rámci Líšně a pro podporu těch organizací, které se v Líšni primárně seniorům věnují. Po roce se nám podařilo, že projekt Tréva si myslím funguje. Kulturní centrum vyčlenilo jednoho ze svých pracovníků, který má tento projekt na starosti, a podařilo se navázat spolupráci s pražským projektem Senzační senior. Sencen neboli Senzační seniori je projekt, který se věnuje aktivnímu stáří. V rámci projektu Sencen máme mnoho dalších projektů, které se věnují našim seniorům. Národní kronika je projekt, který se zaměřuje na uchovávání malých nebo větších událostí. Vlastně v dnešní době už není problém doložit historická fakta, ale čeho jsou si historici vědomí, je fakt, že chybí osobní nebo místní vzpomínky. Líšňáci můžou přispět fotografiemi, můžou přispět textovými soubory. Národní kronika je elektronický archiv, takže může to být zvukový, videový záznam, a také nemáme vůbec žádné ohraničení, co se týče témat. Rozsahu může to začínat na pár větách, ale opravdu to může jít až po celou kroniku. Pro více informací Líšňáci můžou jít na www.národnikronika.cz. Nově jsme také založili facebookové stránky www.facebook.com/národnikronika. Mým takovým velkým přáním je, abychom nominovali klub seniorů a taky jeho vedoucí paní Tušerovu do soutěže o senzačního seniora a senzační klub seniorů, a věřím, že budou oceněni a sklidí nějakou odměnu za tu svoji mnohaletou důležitou a nelehkou práci.